Takový poločas, ale. Já se čau, hele, tak je to hotový a pán se ptá, kdy přijeli zítra. Takže to je, že si nemusíš říkat. No? Nekoukej na to! Opisuje. Ty vole. Tak on tady vždycky, čím s ním opisuje? No. On opisuje. Jo? Jo? Ale zase podkazírovali, ne? Slyšel to? Ty to máš dobře. No, ty to máš dobře, ty jsem mluvil. Ne, nemám Peťo, špatně. No víš, nejlépe zase No, podkazírovali. Jsme doma, dnes jsme jo, doma. pohodě, jsou doma, hele. Jo? Tu je zvonec. Jo. Víš, já to tam udělal špatně. Já stanu křeč normálně. Já to tam neměl podvík, já to nepodvík, já to udělal blbě. Doufám, že to neudělá jako já. On to neobšlehne. A můžem? Ne, jde pak. Prdele, já mu to nebudu dělat furt. Ale já na vašem místě by to bylo byla v pokrve. Nevíš. Nepěšel. Tu furt natáčí dělat. On to učí teprve 2 roky. Dívej se. Tady těm natáčením, to je jasný. Odnervoříte. No jasně. Já bych tam urobila hvězdu před ním a zahrála bych to. Na internetu mám stránku svoji. Já mám umí akrát s mobilem. Koukej se. Koukej se. Koukej se. Kurtnou. Jdi se podívat, jak to šéf dělá. Jo, no, to jsme viděli. Saša, jeden. To jdi do potoka. Tak to mě natáčíš. Ty natáčíš, ty natáčím? Říkej do mě. Ne, vole, co je to mi To říká? bude druhý díl, no. Pimpina kurta druhý díl. Mě natáčíš, to ti to dovolil? Ne, já se tě ptát nebudu. Neměl to Polánka, dá ti letáka. Já si to oběhnu, jo? Ty taky něco udělal ty. Já jsem to kurtoval teda. Předevčírem. A předevčírem, předevčírem. Předevčírem si kurtoval co? Co si kurtoval předevčírem? A to jsi si kurtoval včera. Předevčírem žebřík jsem říkal. On to dělá Každý den, podobně? vždycky, když s náma najedeš, tak zakurtnuješ. Předevčírem, ty idiote. Dnes to bude robit už třetí, už vidím, že už ten druhý do toho baksně a... A to je všechno, Jenom s mobilem, to je všechno jenom jako, to my sem tak škábíme. Ale vidíte, ježišmarja. To je sranda. Pane Moště,